Včeladná. Malebná vesnice v srdci pohoří Moravskoslezské Beskydy v nejvýchodnějším výběžku České republiky. Je známá svým golfovým resortem, krásnou přírodou a taky lázeňským a rehabilitačním centrem. Právě tady se v únoru 2009 začalo se zvláštním projektem, který je údajně světový unikát. Léčí se tu tmou. To je stará tibetská technika Yangty, kterou používali už kdysi mniši, kteří se nechávali zavírat někde do nějakých podzemních prostor a přivedl to tady doktor Karl White, ale tenhle ten člověk, a provozoval to v Německu, tenhle ten člověk to zaměřil spíše na takové ty duchovní nebo duševní prožitky, jo, na určité změny v psychice a práce s podvědomím a tak dále. My na to jdeme trochu jinou cestou, ne, že to vylučujeme, ale doplňujeme prostě i určité řešení problémů třeba z fyziologie organismu a podobně. V praxi to funguje takhle. Absolvujete vstupní pohovor a také Lišerův barvový test. A poté už jdete v doprovodu psychoterapeuta Andrewa Urbische, pro jedny podivínského ezoterika, pro jiné předního českého znalce Feng Shui a nadšeného taoisty do vily Mátma. Překlad jména maličké vily Mátma nezní nadarmo My Darkness. V absolutní černočerné tmě, za bariérou dobře odlučněného zdiva, úplně sám, si tu člověk odpočine, promyslí životní priority, odbourá civilizační stres. Náš nadvěsek mozkový navíc ve tmě produkuje melatonin, hormon antioxidant, který zabraňuje některým druhům rakoviny. A co dalšího Čechy různých věkových, vzdělanostních i sociálních kategorií láká do tmy? Chtěl jsem poznat trošičku jiný kraje své duše, nebo toho, co je okolo nás. Tím pádem, že jsem potřebovala si vyřešit některé osobní problémy, uklidnit se. V podstatě se sklidnit a říci si, protože jsem měla nějakou změnu v životě, vlastně tím, že jsem přišla do důchodu, tak jsem si potřebovala srovnat v sobě priority. Co ještě chci jako od života, co pustím z hlavy a myslím si, že tohle jsem si tam vyrovnala. A taky já jsem neuměla říct ne. Vzal jsem to tak jako instinktivně. Instinkt řekl, běž, tak jo, teďka tak žiju instinktivně, tak jsem chtěl jít. No a druhý důvod, chci se zdokonalit v meditaci. 7denní terapie tmou je blahodárná pro tělo i duši. Na tom se shodne necelá 20 Urbischových klientů, kteří si týden v absolutní temnotě za 7 000 korun, tedy 280 eur, dopřáli. Patří mezi ně i já sama. Byla jsem 4. pacientka a do tmy jsem šla psát reportáž pro jeden týdeník. Mé počáteční pocity a obavy plně vystihl 39letý sportovní a rehabilitační lékař Kamil Kramník. No, mám strach trošku, abych nevyměknul, ale jinak mám z toho strašně dobrý pocit. Spíš se těším. Ten strach je menší procento než to, že se těším. Zážitek předčil jak Kamilova, tak moje očekávání. Tak tahle místnost je obrovsky důležitá, protože tady jsem si každý den jednou denně chodila pro jídlo. Horký čaj, mysli tyčinky, ke kterým jsem se uchýlila až poslední den. Předtím jsem vůbec na ně neměla ani pomyšlení. Vodu z PET lahve jsem pila hrozně málo, ale nejkrásnější pro mě vždycky bylo jíst rukama tyhle ty saláty. Zeleninovej z tofu. Oni to teda obměňují, ty jednotlivý druhy, ale a ovocnej. To jsem vždycky jedla rukama a byla to velká rozkoš to jíst. A tuhle tu místnost já znám úplně jinak, protože ji znám vlastně jenom po tmě. Na tomhle cvičícím stroji jsem necvičila, na rotopedu jsem neběhala, u stolu jsem psala minimálně, za to jsem pořád ležela v posteli. Právě dnes z vily Mátma vychází Vladimír Astaloš, Pražan, 55, příznivec alternativních nauk, hudby a fotografování. Během týdne ve tmě Vladimír zhubl 5 kilogramů a možná i proto se teď cítí trochu jako mátoha.
V hlavním pokoji vily Mátma, jednoduše zařízené místnosti o rozloze asi 20 čtverečních metrů, pan Astaloš užíval veškeré vybavení, které bylo k dispozici. Nepotřeboval naštěstí ani jeden ze 4 pojistných systémů pro případ, že by spanikařil, ani přímý jednosměrný telefon s linkou na sesternu, na primáře a na doktora Urbiše, ani další vypínač s pojistkou, kdyby se rozhodl rozsvítit v pokoji, čímž by jeho pobyt ve tmě nevratně skončil. Pan Astaloš si poprosil, já jsem to buben, takže ho si tam bubnoval. Je to málo ten týden. Rozhodně je to málo, ale člověk na něj musí být připravený na ten další pobyt. Nesmí mít další závazky moc. Musí mít vyrovnáno trošičku, aby věděl, že když by tu byl třeba měsíc, tak že se za ten měsíc nic okolo něj nezmění. Terapie by měla vrátit lidský organismus k harmonii s přírodou. Možná i proto chodí dočasní obyvatelé Vilky v klimatizované místnosti nazí. Možná i proto zapomínají jíst a pít, jak se jejich metabolismus ve tmě a stabilní teplotě sníží na bazální úroveň. Doktor Urbiš o tom se svými klienty příliš nemluví, ale pobyt ve tmě lze chápat i jako přípravu na smrt. Úplně jiný pocit ze svého dostaveníčka s nocí však měla jeho dlouholetá pacientka a přítelkyně Hana Holčáková, první žena, která prostředí vily Mátma vyzkoušela. První den to jsem měla pocit prostě takového osvobození. Já jsem se tam těšila. V absolutní tmě Hana viděla fascinující věci. Naučila se řídit své sny. Vzpomněla si na dávno zapomenuté a dokonale promyslela věci budoucí. Jakoby mozek, nezatěžovaný vnějšími vlivy, nabral druhý dech. Když pak měla Hana po 7 dnech nasadit tmavé brýle a vystoupit na světlo boží, stejně jako ostatním absolventům terapie se jí vůbec nechtělo. Ovšem, jakmile vyšla, zjistila, že barvy jsou barevnější, zvuky zvučnější a že ten ošklivý ekzém, co jí trápil snad 20 let, je pryč. No tak prokazatelné pro mě je, ať si říká, kdo chce, co chce, určitě ten ekzém. Určitě to, že jsem se sklidnila. Dneska už prostě, když něco nestihnu, tak to nestihnu. Nedělám si z toho hlavu. Je to tak, jak to má být. Sklidnila jsem se, taky vyřešila jsem si otázku s dětma, s manželem, vyřešila jsem si otázku s bydlením. No a tak celkově, protože v podstatě jsem měla pocit, že se musím starat o 2 tety. A nemusím. Nemusím jenom to, co chci. Na tuto odvěkou pravdu a na mnohé další přicházejí všichni, kdo terapii tmou absolvují. Po krizi, přicházející typicky 3. nebo 4. den, se filmařka, která natáčí dokument o tmě, balkánský výtvarník, co ve tmě maluje, i spisovatel, který ve vile Mátma napsal polovinu své nové dětské knížky, jak si vnitřně scelili a uklidnili. Však je taky terapie tmou vhodná pro každého, kdo je v dnešním rychlém světě zahlcen informacemi a věmi, je chronicky nevyspalý nebo vystresovaný. Ideální pro vrcholové řídící pracovníky jako nácvik extrémních situací a prevence stresu, no ne? 165 hodin o samotě a ve smyslové deprivaci si Češi tak oblíbili, že je vila Mátma obsazena na půl roku dopředu a uvažuje se i o zavedení delších terapií. Tak jaké pak budiš světlo? Budiš tma.